Naproti mě sedí Karol Kovář, ale Jaskovi. Ahoj, Karle, vítej na Vejvu. Děkuji za pozvání, ahoj. Přiznám, že máme roušky, ono to bude asi dneska trošku slyšet. Už jsi na to zvykl, mimochodem? Budeme šustit trošku. Uh, no, asi jo, téměř. Už mě to přijde vlastně jaký normální, až téměř mám úzkost, když zjistím, že jsem někam vyběhla, nemám u sebe roušku. Si říkám, tak teď nemůžu na tolik míst, tak se vždycky vracím z běsile zpátky. A je vlastně zvláštní sledovat, jak rychle se jako lidi dokážeme adaptovat na nový podmínky. Až občas strašidelný, možná trochu. Ty seš můj první host v roce 2021, tak já doufám, že dneska budeme trošku bilancovat třeba ten letošní, respektive loňský už rok, hmm. to, co si ty zažil, ale řekněme, že budeme třeba probírat i to, co máš v plánu v tom roce 2021. Já bych ale začal trošku jinak, protože jsem si všiml, že tě média stále nazývají YouTuberem. A já hmm. jsem vlastně nad tím přemýšlel, řekl jsem, teď ono už to je, já jsem si to tady napsal, moderátor, spisovatel, podcaster, influencer, možná Daber, <laughs> tak jak by si ty sám sebe, označil. Jako v jaké té roli se možná cítíš nejlépe? No, mě to vlastně docela baví tohle, že nejsem definovatelný jedním slovem, protože mě prostě baví neustále zkoušet nové věci a přijde mi, že z každého dalšího projektu si odnáším nějakou zkušenost a to potom skládám dohromady a pomáhá mě to právě i v tom mém youtuberství, což stále asi bude jádro toho, co, co dělám. Ale logicky působím i na jiných platformách, na Instagramu. Vyzkoušel jsem si tancování v české televizi ve Stardance, dokument, který jsme tam připravovali um, a pak i rozhovory na, na jedné televizní stanici a potom, potom vlastně na internetu. Takže já se snažím prostě sbírat zkušenosti a asi tvůrce, nebo já rád říkám vlivník, že se snažím počeštit to vošklivý slovo influencer za mě. Hmm. Uh, ale nevím, jestli dosáhnu stejného úspěchu jako František Palacký. To asi asi ne s tím hmm. počešťováním. No, budu ti držet palce. Ty jsi každopádně 17. června roku 2012. Víš mimochodem, co to je za datum, když to Vystřelím. Ještě jednou. 17. června roku 2012. 17. června roku 2012, ano, to je, to je datum, kdy jsem podle mě nahrál buď první video, nebo jsem založil kanál na YouTube. Přesně tak, je to první video na tvém YouTube, dneska už máš dva kanály, tenkrát to byl ten trailer k tomu, že vlastně budeš streamovat <laughs> že hraní ano, hry Minecraft. Ano, ano. No, ane, já si ane. trofnu tvrdit, že od té doby vlastně jsi vybudoval tady tu značku, a taky si troufnu tvrdit, že ti hodně lidí jako závědí tu svobodu v tom smyslu, že ty si vlastně nemusíš nikomu zpovídat, nemáš svého nadřízeného, hmm. můžeš si vybírat, co budeš dělat. Na druhou stranu já si říkám, že jsou lidé, kteří potřebují určité hranice, hmm. tak jak ty vlastně si sám sobě stanovuješ ten čas mezi volném, prací... Musíš být na sebe asi přísnější, než třeba my, co víme, kdy co máme, zkrátka. No, můžu říct, že se to stále učím a mám za to, že, to, že se to nelze naučit možná ani. Jo? Že tam záleží na tolika proměných, jaký je člověk, životní situaci, jestli má zrovna dost nebo málo času, jestli má cestování, další externí projekty nebo víc času na tu tvorbu. A já se snažím s tím časem nějakým způsobem nakládat tak, abych ho využíval produktivně, ne vždycky to úplně jde problém práce na internetu a sociálních sítích je taky to, že člověk nevždycky pozná, kdy se baví nebo hmm. prokrastinuje a kdy pracuje a hledá nové podměty a inspiraci protože pro mě třeba Instagram a YouTube jsou vlastně moje pracovní prostředí, v úvozovkách moje kancelář, která ale má spoustu spoustu věcí, která mě přitom rozptiluje takže se často stane, že jdu s jedním jasným úkolem na Instagram a po 30 minutách zjišťuju, že se úkol kam si ztratil a já tam scrolluju, scrolluju tím feedem takže je to stále složitý. Jsou měsíce, kdy se mi to daří líp, měsíce, kdy se mi to daří hůř, ale už jsem se naučil si to příliš nevyčítat, protože prostě ne vždycky má, má, člověk tu energii. Kreativita se nedá vynutit, inspirace nepřichází na povel, ale nevypočítatelně. Takže já se spíš snažím otvírat, uh, otvírat těm věmům, který ke mně přicházejí a potom čekám, co z, toho, co z toho vyleze, z toho mýho mozku. A předpokládám, <hým> že už se snažíš i vybírat, tak hmm. troufnul by si říct, že už děláš jenom věci, které tě fakt baví? Hmm. Někdy musím dělat věci, které mě třeba hodně nebaví vlastně ve výsledku, protože jsem OSVČ, jsem podnikatel, jsem člověk na volné noze a když si zmiňoval tu svobodu, jak tvůrčí, tak možná i tím, že na té volné noze sem, Tak svoboda je zároveň velká nejistota. Mm -hmm. Člověk má pocit, že spolehá jenom sám na sebe. Když udělá nějakou chybu, může si za ní sám. Těžko se hledá, jak to člověk často dělá. Nějaký vyník, na kterou by se dalo ukázat, že tady je ta vina za to, že teď se mně tohle nepovedlo, to já nemám. Ta, ta vina je většinou ve mně. Um, takže ta svoboda je samozřejmě skvělá. Občas může být sama o sobě trochu svazující zodpovídám se trochu jako mým divákům, ale především sám sobě a to občas bývá trošku ušemetný. Takže třeba třeba, co se týče vyřizování e-mailů, řešení daní, finančních otázek a tak, to mě fakt nebaví, ale dělat to musím. A na druhou stranu to ale strašně moc vyvažuje to, co mě na té práci baví. No. A toho je taky hodně. Řekni mi, platí pořád ta realizace, je to jenom na tobě? Jako nemáš tomu žádné lidi, ty si opravdu mm -hmm. vymyslíš obsah, vymyslíš mm. si téma. Sám si to napíšeš předpokládám, namluvíš a se stříháš? Co se týče všeho, co je na mém YouTube kanálu, s výjimkou třeba dvou, tří videí za posledních několik let, tak je to všechno moje práce. No. Od, od napsání scénáře přes natočení realizaci až, až po vydání. Čili já ale myslím, že je v tomto kouzlo té platformy, jo. že kdybych najednou kolem sebe postavil tým, jeden člověk by mě pomáhal se scénářem, druhý člověk by mě to stříhal, třetí člověk by mě spravoval ten kanál v tu chvíli. Už chybí podle mě ta čirost, kterou ta platforma nabízí, a v tom je exkluzivní, že já mám prostě kontrolu nad celým tím procesem od prvního nápadu až po zmáčknutí tlačítka vydat, a to tomu dodává vlastně nějakou asi osobitost, no, to, že je to opravdu jako moje, že se za to můžu svědomitě postavit. Druhá věc jsou samozřejmě potom ty externí projekty, které dělám třeba na podcast, máme, máme dva kolegy, kteří nám s ním pomáhají na pořad, který jsem nedávno dělal, rozhovorový. Máme samozřejmě lidi, kteří to natáčejí, kteří to stříhají, ale co se týče třeba přípravy a moderace, tak to si taky dělám sám. Hmm. Vem nás trošku do toho zákulisí. Jako já jsem říkal, ty veškeré procesy, tak musíš asi na to mít spoustu času, předpokládám, protože takové to desetiminutové video, řekněme třeba o tom Brexitu, hmm. tak jak dlouho ti to zabere? No třeba Brexit, to bylo vlastně dvoudílné video, kde jsem se snažil schrnout všechno, co se v podstatě dělo. Já tím, že jsem každodenním čtenářem Guardianu, tak jsem měl zhruba povědomí, jak šla ta časová osa. To je velká výhoda. To, že člověk každý den sleduje veřejný dění, je velká výhoda, protože potom má ten kontext, o který se může opřít, to video se potom díky tomu připravuje mnohem, mnohem snáž, hmm. než kdyby člověk přišel neznalý k nějakému tématu a musel se tam zorientovat z nuly. Takže já většinou vezmu to, co si zhruba pamatuju, útržky videí, které jsem viděl a začnu to postupně jako mozaiku skládat. Psaní toho scénáře, to jsou desítky hodin práce, no, na ten Brexit nevím, kolik muselo padnout těch hodin, jestli jich bylo 60, Těžko říct, to je vlastně nejtěžší část, protože tam zodpovídám za ten obsah, za to, jestli to mám dobře odzdrojované, jestli tam nemystifikuju toho diváka, takže to se snažím kontrolovat a u posledních videí už jsem to začal občas i posílat nějakým svým kamarádům, aby na to taky koukli, abych dostal nějakou zpětnou vazbu někoho mého blí blízkého, kdo má třeba i názorově trochu jiný pohled na tu věc, abych, mm -hmm. abych třeba nebyl uzavřen jenom v jednom pohledu na tu věc. No a potom přichází samotné natočení, to je třeba hodina dvě, kde já tu větu často opakuju osmkrát a potom při střihu vybírám nejlepší, pokud možno intonaci, tak aby to hezky navázalo. Zjistím, že jsem šestkrát řekl úplně jiné slovo, než jsem měl ve scénáři, takže to pak stříhám. No a potom přichází stříhání a to je u každého videa různé. U těch, kde mám scénář paradoxně jednoduché a rychlé, protože se mám čeho držet, Potom přichází ale třeba videa z nějakých mých cest, nějaké e, ty vlogy, jak jsem říká, a tam právě to e, stříhání a to editování toho videa je samotný ten kreativní proces, kde najednou třeba z 200-300 klipů musím udělat nějaký homogenní celek. Jak se to učil tady ty věci, mi řekni. Sám, no, s pomocí YouTube, s pomocí e, metody pokus omyl. E, nikdy jsem nešel na žádný kurz toho, jak správně stříhat, ale okoukával jsem od tvůrců, kteří mě bavili. E, myslím, že Lidský mozek je neustále jako houba, která vztřebává věci, které se jí jako líbí, a potom to samozřejmě člověk může nějakým způsobem aplikovat. Jak to tak většinou bývá, tak jsem samozřejmě na začátku se více inspiroval třeba několika tvůrci a až později jsem si vytvořil nějaký vlastní styl, který si zase vzali třeba nějakí noví tvůrci. Trochu ho skopírovali, ale dneska už mají nějaký svůj styl. Takhle to na, na internetu a v kreativním světě chodí. I v hudbě, bych řekl. Karel Kovář, Kovy, je dnes mým hostem na rádiu Wave. Pojďme se chvíli ještě bavit o tom, o těch videích, kde tě zkrátka můžeme vidět. Ty už si zmínil, že jsi měl koncem roku takový projekt, desetidílnou tuším sérii, mm -hmm. kde jsi spovídal úspěšné české lidi. Řekni mi, jak tě je dobře na té druhé straně, když moderuješ. Cítíš se komfortně? Skvělé. Já jsem už měl zkušenost asi deseti rozhovorů, které byly hodinové a živě pro jednu televizní stanici, takže to, to, byl, to bylo super. Tam jsem si to vyzkoušel. Je to o tom, že člověk najednou není tím středem pozornosti. Mě to moc baví, protože přemýšlím, jak se toho staptat, tak, aby odpovídal zajímavě, aby ten obsah kolem něj vznikal, abych, abych dokázal udržet tu pozornost toho diváka, abych pokud možno z toho hosta dostal co nejvíc zajímavého, abych ho uvolnil. Je to zajímavá, zajímavá disciplína v mnohem, samozřejmě mnohem komplikovanější, než když člověk natáčí video sám za sebe. Hmm a přesně ví, jak ten, jak ten, obsah formovat v tom rozhovoru, se to prostě ubírá svým tempem a člověk musí mět reagovat, musí se mě doptávat, musí naslouchat, soustředit se. Takže klobouk dolů před váma všema, co, co rozhovory děláte pro obživu, protože není to vůbec, vůbec jednoduché. Tak ty už je děláš taky ostatně. A dokonce jsem v rámci té přípravy slyšel, že kdyby ti přišla třeba nabídka z televize na určitou talk show, tak by si nad tím přemýšlel. Dokážeš se představit jako v roli toho baviče? Třeba? No, no, vlastně. Nebo jaký ten formát by si ty dokázal představit? Jako ono je to hrozně složitý, jo? protože většinou, když přijde nabídka z televize, tak je to nějaký jako předpřipravený formát, do kterého oni očekávají, že mě jako vloží a bude hmm. to fungovat. Takhle to nejde. Tak, tak to nejde, obzvlášť pro moje diváky, kteří jsou zvyklí na nějaký můj styl toho, jak ty věci dělám, tak to by se musel vyrobit od píky. A těch projektů, do kterých jsem se měl zapojit a znamenalo by to moje úplné 24-hodinové denně nasazení pomalu a znamenalo by to zároveň asi, asi nějakou pauzu nebo zánik mé aktivity na YouTube, tak do toho, ačkoliv jsem ty nabídky měl, jsem se zatím nikdy nepustil, protože když jsem si porovnával ty výhody a nevýhody toho všeho, tak mě z toho stále vychází ta vlastní tvorba jako, jako to lepší. Zahodit to v tuhle chvíli by asi nebylo, nebylo úplně rozumné ještě stále. Tak ty už máš to obecenstvo hodně vysoké. Já jsem se dneska schválně díval, show je na Krauze, ku příkladu měla loni průměrnou sledovanost 880 tisíc, ty máš snad půl milionu. Tak to není špatný, ne? to nějaký má. Teď nevím, jak to jak to myslíš. Jako měsíčně? Jednoho, jednoho dílu, jednoho, jednoho tvého dílu. videa. Mm -hmm, mm -hmm. Máš to vůbec přehled, kolik lidí se dívá na tvá videa, Při nebo už to nesleduje? Jakože samozřejmě poznám, když se videu daří líp, když má hmm. třeba milion zhlédnutí, nebo když má třeba 200 tisíc a snažím se s tím nějak pracovat, ale za těch 8 let jsem se naučil, že se člověk nesmí za žádnou cenu soustředit jenom na ty zhlédnutí, na ta čísla. To, by, to, je, to je cesta do záhuby. Člověk buď vyhoří nebo se vykrádá, nebo dělá neustále to samé. Samozřejmě super, když se člověk ubírá vlastní cestou, nějakým způsobem roste, proměňuje tu tvorbu a tu sledovanost stále má. Ale začínám se i směřovat s tím, že pokud budu chtít jít nějakou svoji vlastní cestu a ta sledovanost bude klesat, tak už jsem připravený na to, že mě to nebude vadit. Třeba před pěti lety bych z toho byl nervózní, vyděšený, teď už vím, že je to součást té cesty. V zahraničí jsou tvůrci tvořící 12 let, kteří mají třeba 12 milionů odběratelů a na videu mají za týden třeba 25 tisíc hlednutí, což je velmi málo. Mývaly miliony, teď mají málo, ale mluví o tom tak, že to je prostě součást toho procesu. Jako, že se ten divák vyvíjí nějakým způsobem? Že se divák vyvíjí. Někomu se daří neustále tu pozornost držet, neustále být v kurzu, což je samozřejmě skvělé, ale někdo se od toho odpoutá a řekne, já radši budu dělat to, co mě baví, to, co baví tu moji malou úzkou komunitu lidí, než abych se za každou cenu snažil zavděčit těm davům. Takže to jsou takové možná dva přístupy a, a samozřejmě záleží. Včera v té mezipauze, kdy jsem si na tebe připravoval, jsem si šel zaběhat a do uší mi skočil podcast, který se věnoval určité kritice sportovců a sportovkyň. Hmm. Takový ti hejtři, kteří opravdu posílají ty ošklivé zprávy. Hmm. Tebe sledují sta tisíce lidí. Děje se ti něco takového? Hmm. Jo, vlastně denně. Jako... Um... Myslím si, že každý, kdo říká, že se s tím naučil nějakým způsobem existovat, tak nebo že mu to je úplně jedno, tak, tak to ne, nebo pokud to ten člověk nemá hroší kůži nebo není psychopat. Je zvláštní, že když si člověk přečte 200 hezkých komentářů a jeden zlej, negativní, tak s ním mnohem více rezonuje. Hmm. Lidský mozek je tak nastavený, snaží se zalíbit co největší množství lidí, hledá důvod, proč, proč to tady nefunguje, jak to napravit, ale to pravidlo, že člověk, jeden člověk se prostě nemůže zavděčit všem, je důležitý nějakým způsobem pochopit. Já se hlavně snažím odlišovat hate a kritiku. Kritiku, která je objektivní a říkáme, mi, hele, tady dobrý, ale tady ten zdroj možná není úplně správně, možná to může stříhat jinak, možná tohle nevyznělo nejlíp, to je super a za to já jsem vždycky hrozně rád a učím se tím. Ale potom samozřejmě ty nadávky a podpásovky a trolové a tak dále. Tak to, to, to zase třeba neváhám úplně blokovat. Spousta lidí to kritizuje a říkám, hele, to je stejný, jako kdyby vám pod okny doma prostě stál nějaký člověk, který by tam na vás něco halekal dvě hodiny denně, tak taky se ho pokusíte jak dostat pryč a neotevřete si to v okno a nebudete teda poslouchat, protože musíte. Je to prostě prostředí sociální sítě, ve kterém trávíme spoustu času a obklopovat se tam lidma, kteří si tam jenom chtějí vybíjet zlost, je si myslím jako krátkozraký, a, nebo ne krátkozraký, ale dlouhodobě neudržitelný. Takže je kritika, na kterou ty i třeba i reaguješ? Ano, jo. A je to hodně u těch politických videí, kde samozřejmě lidi mají různý názory a já jsem vždycky rád, když mě tam lidi třeba opraví, protože chyby se občas stávají. Snažím se pod každý video připnout komentář, kde uvádím třeba věci na pravou míru. Díky bohu se to nestává zase tak často, ale občas člověk v přípravě chybu udělá. No, a uh, snažím, snažím se stále učit to, že um, uh, že prostě no, vždycky, vždycky nějaký ten hejt bude, a obzvlášť na těch sítích, kam lidé často přichází frustrovaní, si nějak tu zlost vybít, a vy jste třeba ti první, kteří se jim dostanou pod ruku. Oni to hmm. ani tak nemusí myslet, ale prostě to napíšou. Takže to ze sebe člověk musí nějakým způsobem setřást. Hmm. Už jsme říkali, že jsi samouk, ale zase v té přípravě na mě skočil rozhovor, kde si uvažoval o tom, že by si šel studovat do zahraničí. Tak hmm. přemýšlíš nad tím? Vím, že teď ta doba asi není ideální, samozřejmě, ale. Nejenže doba, ale možná i moje životní situace se v tomhle trochu změnila, takže já Aha. jsem teďka, věřím, trochu více jako připoután tady k tomu prostředí pražskému, což samozřejmě jako asi, asi neodporuje ničemu, ale. Teď ty myslíš myslíš jako citově nějak? Nebo... Jo, citově, osobním životem mám tu vztah a jsem v něm velmi šťastný a spokojený, takže ty priority. Životní se mi trochu přeskládaly. pokračuju s tvorbou a s tím, co mě baví, a s prací mojí a s těmi projekty. Ale samozřejmě neustále vzadu v hlavě mám to, že bych se chtěl do té školy jako vrátit. A uvědomuji si, že s každým dalším rokem to bude možná těžší a těžší, ale zase nechci limitovat tím, že bych si řekl, tak teď mě je prostě 24, to je jedna z posledních šancí, kdy na tu školu nastoupit, takže i kdybych měl teďka všechno hodit za hlavu, tak hlavně musím nastoupit na tu školu a dodělat jí. To si myslím, není, není můj případ, tohle. Nebál by se třeba, že tady přijdeš o to všechno, co jsi tu vybudoval za těch 8 let, o ty fanoušky? No, snažím se s tím být samozřejmě opatrný. Uvědomuji si, že je to, je to devíza, o kterou člověk může rychle přijít. A viděl jsem to u spousty tvůrců, kteří měli pocit, že když ty fanoušky a tu komunitu nabyly, takže už jí budou mít na věky. Nefunguje to tak. Člověk se o ní musí starat, musí dodávat nový obsah a musí s ní komunikovat. A, a to samozřejmě, když potom bych třeba na 3-4 roky úplně zmizel. Tak by to podle mě byla škoda, jako o ty, o ty lidi nějakým způsobem přijít. Ale zároveň věřím, že by byl nějaký způsob, jak to studium skombinovat s tou tvorbou. V tom je to zase výhodné, že člověk tu práci může dělat odkudkoliv. Ty určitě. <laughs> Na rádiu Wave je dnes mým hostem Karel Kovář, Kovy, který, kdyby chtěl zarýmovat, měl stejně jako asi spousta jiných lidí v loňském roce COVID. Ano, slíbil dvakrát. jsem dvakrát dokonce. <laughs> Já si myslím, že jo. Poprvé jsem měl všechny příznaky, ale, ale ještě, ještě to nebylo úplně v kurzu, to byl únor. Aha. Vrátil jsem se tehdy z hor. Jsi unikát. Aha, ano, unikát. A potom jsem to jen po a to už bylo, to už bylo easy peasy. Já jsem slíbil bilancování, tak jak ty vnímáš kromě toho covidu ten loňský rok, Karle? Uh... Vnímám ho, no, určitě ve svým, v, v mnoha, v mnoha, v mnoha věcech velmi přelomovým. V tom, že jsme si podle mě hlavně v jeho konci uvědomili, jak ta jako solidarita té společnosti je křehká, jak je ten systém, ve kterém žijeme, je velmi křehký, to, jak mohl svět působit, že je vlastně malý, že je všechno blízko, vztahy přes půlku světa, tohle všechno najednou působí mnohem složitěji a je mnohem horší si představit, že to funguje jako dřív. A, a ten návrat do toho, co tady bylo předtím, bude mnohem složitější. Ta důvěra v instituce, v demokracii, v média, to všechno dále mám pocit koroduje svým způsobem. Můžeme teď vidět události v Americe. Hmm. Um, takže. Um, já se snažím být vždycky optimista, někdy je to těžší, někdy je to lehčí. Zase na druhou stranu mě potěšilo, kolik se objevilo projektů, které se snažili pomáhat lidí, kteří naopak tu krizi využili k tomu, že se ještě více zaktivizovali a řekli si, tak co já můžu, jako jedinec udělat pro to, abych ten svět trochu zlepšil. Ale jsou před námi ještě velký výzvy do tohohle roku. No? Ne, nekončí to všechno tím minulým. Myslím si, že tenhle se v tom ještě budeme plácat a, a snad ten příští už opravdu bude. Bude, chtěl jsem říct, pozitivně, ale spíš optimisticky, laděný, nebo aspoň třeba druhá půlka letoška. Mm. No. No, jak jsem měl možnost se těch devět měsíců vlastně povídat s lidmi, tak mám pocit, že se ten svět trošičku, nebo ta společnost rozdělila na dvě skupiny. Mm. Jedna je vlastně ráda, že se ten svět trošku zpomalil, lidé mm. měli možná možnost přemýšlet, co dál s životem. A druhá skupina, řekněme, trošku propadala různým úzkostem. Jak to máš ty? Do které skupiny by se zařadil? Jako ty jsi v pohodě snažil se pomáhat, nebo on pocit, naopak měl si deprese? Mám pocit, že každý týden jinak, jo, skoro, že, že mám týdny, kdy mám tu náladu dobrou a kdy mám sílu a energii něco dělat, a pak mám týdny, kdy mám tu náladu mnohem horší. Odvíjí se to lidí, kteří jsou kolem mě, kteří dělají v kultuře nebo v gastru. A to, že najednou si uvědomuju, že to, že člověk sám může být nějakým způsobem připravený na krizi, neznamená, že ho nezasáhne právě přes jeho přátelé a blízké, kteří právě třeba můžou prožívat velmi těžké časy. Takže těch lekcí z minulého roku je hodně a myslím si, že byl ve znamení nějaké jako opatrnosti, obezřetnosti, snad i zodpovědnosti a z mé strany určitě i nějakých tvůrčích výzev. Já jsem vlastně při té první vlně hnedka naskočil, snažil jsem se nějak popsat, co se děje, jak reagovala vláda, co to vlastně je, ta nemoc, s čím máme žít. dělal jsem i nějaký rozhovor s těmi odborníky, pak jsem se snažil popsat, co to bude chytrá karanténa. Snažil jsem se, aby ta tvorba nějakým způsobem provedla ty lidi tou dobou, trochu jim pomáhla se v té době orientovat, nebo jim aspoň dala vstup do toho tématu, kterým potom třeba, když narazí na nějaký článek, potom z lednuti tak už mu třeba budou trochu lépe rozumět. Myslím, že přesně před rokem tady na tom místě seděl Petr Ludvík, spisovatel, který se vlastně z poloviny odstěhoval do New Yorku a říkal tady, že právě v České republice je relativně snadné uspět a protože chce dobít v uvozovkách i ten New York, že se chce prosadit zkrátka v zahraničí. Mě napadá v souvislosti s tebou, jestli to nemáš jako vlastně úplně stejně, že by si přešel třeba do těch videí v angličtině a snažil se oslovit i ten zahraniční trh. Já jsem tuhle motivace měl v roce 2017, kdy jsem se přestěhoval na dobu neurčitou tehdy ještě do, do LA. Hmm. Nakonec se z toho vyklubali tři měsíce, kdy jsem psal celou dobu českou knihu. Původní plán byl, že budu natáčet videa v angličtině na nový kanál a budu spolupracovat s tamními tvůrci, takže takhle to často dopadá s těmi ambicemi. Ono uspět v zahraničí může působit jako sen. Ale když to člověk reálně zkouší, tak naráží na neuvěřitelné množství překážek. Je to strašně, strašně těžké. Um, takže ani bych neřekl, že úspěch u nás je jednoduchý. Záleží, v jakém jste oboru, jak velkou máte konkurenci, kolik překážek musíte překonat. Tím, že jsem dělal rozhovor se spoustou mladých lidí, kteří jsou ve startupech, tou překážkou může být často i věk, že na vás koukají s nedůvěrou. Takže možná pro někoho je to jednoduché, ale pro někoho to může být skutečně velmi těžké. Um, takže asi záleží, ale tyhle ty mezinárodní ambice bych řekl, že už nemám tak silně, jako jsem měl třeba před těmi třemi lety, protože jsem trochu vystříšený. Z toho. A tenkrát, jak jsi byl v LA, tak původní plán, že tam budeš třeba déle, než jsi byl nakonec? Jo, tak já, já jsem. Proč to ztroskotalo? Já jsem měl plán, že se po, po třech měsících vrátím zpátky, ale s tím, že budu třeba už trochu lépe vědět, jestli bude anglický kanál fungovat, jestli se tam budu vracet znova zpátky na třeba ještě delší dobu. Ztroskotalo to jenom kvůli tomu, že se celá ta situace ukázala být mnohem, samozřejmě těžší, a, a já jsem nakonec uznal, že mnohem větší potenciál v tu chvíli má ta tvorba česká. Jestli to byla chyba nebo ne, to už zpětně nedokážu určit, ale napsal jsem tehdy knížku, která byla v očích mých diváků jako úspěšná, nebo mm. se hodně prodávala, měl jsem na ní krásné reakce, za to mám radost a natočil jsem tam parodii na Despacito a nějaká další videa, která vlastně doteď jsou nějaká, řekněme, moje nejúspěšnější, co se sledovanosti týče. Že během tří měsíců se byl takhle kreativní. A to prostředí vás neustále jako motivuje jako člověka prostě kreativní být, protože jste obklopeni kreativními lidmi. Takže v tom to bylo skvělé, ale zároveň jsem tam trochu vystřízlivil z toho, že bych tam chtěl jako žít natrvalo, protože ty nároky, které tam na vás jsou kladeny už jenom tím okolím, vidíte ty úspěšné lidi, vidíte ty vily, vidíte to všechno a říkáte si, a proč já to nemám. A já jsem tam vlastně potkával především ty, kteří to léta zkoušeli a nedařilo se jim to. Kteří byli neskutečně šikovní, uměli zpívat, uměli hrát, chodili na castingy a, a nešlo jim to. Takže pořád pracovali v tom Starbucksu, ale pořád měli ten svůj sen, což jsem hmm. na jednu stranu neuvěřitelně obdivoval, ale na druhou stranu jsem si říkal, je tohle jako cesta pro mě nebo, nebo se budu spíš soustředit na to, co už mám budovat to dál a potom třeba jednoho dne, kdy znovu pocítím, že teď je ten pravý čas, tak to zkusím znova a došel jsem k tomu druhému. Mě zaujalo, že jsi někde popisoval, že se tam ty lidi v úvozovkách dělí podle toho, kolik mají followers v té bublině to tak bylo, protože já Dopravdu. jsem se... Jo, jo, je to tak, že do, do dnes si vzpomínám a skutečně je to jenom bublina. Byl jsem na jedné párty, kam, kam přišla dcera jedné slavné herečky. A, a v podstatě všichni v té, v té, místnosti nebo v, tom, v té hale vytáhli, vytáhli telefon a začali si hledat na Instagramu, jestli jako má dost followerů, jestli za ní mají jít, nebo jestli jako ne, nebo jak to funguje. Tam prostě lidi přijíždí, protože se chtějí stát slavnými. Minimálně ti mladí lidé, kteří jsou v téhle té bublině těch, těch herců zpěváků a influencerů, vlivníků. A, a jsou schopni často proto udělat úplně cokoliv, což je strašidelný. Teď možná hloupě odbočím, mě se nedávno zdal sen, že mě vyhodili z práce kvůli tomu, že mám málo followers. A počkej, přijde ta otázka. Jako nebojí se toho, že to dojde i sem? Uh, protože jakoby, no, pozor. ta mladá generace opravdu je pořád na telefonu. A už mě přijde, že i tady se dají pozorovat u těch mladých lidí, já dělám Jednou... trenéra plavání učím školní děti hmm. a, a jako oni jdou do šatny a už mají telefon a už si právě porovnávají třeba ty čísla. Hele, jednu z těch věcí, kterou jsem si tam odsaď odvezl už v tom roce 2017, tak to byl příběh jedné mladé herečky, která říkala, já jsem byla na castingu, byla tam se mnou druhá. A jí vzali jenom proto, že měla na Instagramu půl milionu followerů a já jsem Instagram vůbec neměla. Protože v ní viděli hnedka potenciál, že ona ten film bude schopná zpropagovat dál a bude ho schopná poslat mezi ty své fanoušky. A. A to je vlastně hrozný, jo. Je to hrozný. Že, že ona říkala, já nevím, jestli to prostě bylo kvůli tomu, nebo kvůli tomu, že jsem líbila víc, ale bylo mi naznačeno, že by mě jako pomohlo, kdybych si ten Instagram založila a měla, což myslím si, že už i teď v českém showbiznesovém prostředí po pár letech ty lidi zjišťují, že to tak skutečně funguje. A jasně, je to velká výhoda mít svoji komunitu, který člověk může něco odkomunikovat, a může jí pozvat ke sledování něčeho, v čem potom sám hraje. Na druhou stranu to prostě není pro každého. A jestli bude občanskou povinností mít silný followovaný Instagram, tak se trochu bojím, kam, kam se pak dostaneme. No, Ale spíš si myslím, že to bude v show businessové branži, než by to došlo do nějaké širší společnosti. Mm -hmm. Vás ne nevzali do šroubárny, protože nemáte dostatek followů na Instagramu, tak to snad ne. Když vydecháme ty followery ale vezmeme telefon jako takový. Kolik času na něm trávíš? A děláš jo. si opravdu už takový ten digitální detox, že si to musíš nařídit? už si říkáš tak, tohle už je moc. Teď si dám fakt hmm. pauzu, vezmu si knížku nebo budu vany, cokoliv, ale prostě bez telefonu. Teď jsem si to trochu počítal, a jsou to zhruba 4 hodiny denně. Pro mě je to pracovní nástroj, něco jako lopata. Prostě. Pro mě je to telefon, který samozřejmě mě tam často jako svádí k tomu číst nebo dělat něco, co se práci ani trochu neblíží, ale, ale je to to moje pracovní prostředí. Takže to je zhruba ten čas, který tam trávím. Naučil jsem se zcela bez výjime, když jsem někde s přáteli v kavárně, jsme na večeři, do toho telefonu prostě nekoukat. Když jsem s někým face to face, tak se mu věnuju, telefon v tu chvíli pro mě zůstává odložený, zůstává v kapse, i kdyby se dělo kdo ví co, tak to pro mě je jako nepatřičný. A setkal jsem se s spoustou lidí v mém věku, který, i když s váma sedí na kafi, tak prostě každou třetí, čtvrtou minutu jako odběhnou očima na ten displej a v tu chvíli já mám pocit, že nejsou se mnou a přijde mi to vlastně, vlastně zlý. Um. A takže věřím, že snad jsem důkazem toho, že i když tam člověk jako pracuje, i když v tom prostředí jako žije, tak ho dokáže jako oddělit a dokáže si říct, hele, jsou tu nějaký limity, teď se radši přečtu knížku, teď radši budu s nějakým kamarádem, teď jsem s někým, na kom mi záleží, tak se mu prostě budu věnovat a nebudu chvíli do toho telefonu koukat. Hmm. Mě utkvilo v hlavě, a už je to díl teda, že ty každé ráno, nevím, jestli to pořád platí, jdeš takové to kolečko na smartfonu, že si otevřeš Guardian, pak další nějaké spravodajské servery, jako v angličtině, pak hmm jdeš české, zprovalské srody Je to tak pořád? Pořád se toho držíš? Uh, no, jak kdy? Teďka, uh, teďka už nežiju sám, takže ty moje různé rituály, které jsem měl vytvořené, tak samozřejmě různě přeskládávám. Takže teďka třeba uh, po tom, co vstanu, většinou jdu dělat snídani, takže to jsem, to jsem dřív nedělal a pustím si třeba Vinohradskou 12 k tomu. <laughs> to mě vydrželo. Ale dobrá reklama. Ano. Uh, ale samozřejmě se snažím zůstávat v obraze, snažím se každý den si přečíst, projet Twitter, co se tam děje, mám tam hodně novinářů, hodně politiků, abych, abych tak nějak tušil, co se jako stalo, přečíst se nějaké články a jednou za čas se dá třeba i nějaký jako delší trochu článek, nějaký long read, jak jsou na Guardianu, nebo v Česku nějaký opravdu jako investigativnější věci, nebo rozsáhlejší, hmm. rozsáhlejší celky, abych aspoň v něčem měl trochu tu hloubku toho poznání, aby to nebylo jenom čtení jako rychlých, krátkých, zkratkovitých zpráv. Ale no, já jsem dokonce i říkal, že po, po, vzbuzení nekoukám do Twitteru, protože by se to nemělo dělat a to už zase teďka nedělám. Takže je to, člověk s tím musí hold pracovat, jak to, jak to zrovna jde. A když už zmiňuješ tady ty všechny možné aplikace, tak na které teď ujíždíš? Protože já jsem se díval, ty fakt máš snad skoro všechno. Asi na všech snad aktivní, pokud se nepletu. No, ne, nevím, TikTok ten nemám jo. zaplať pámbu. Na TikTok jsem se přidal vyloženě z observační motivace, že jsem chtěl zjistit, co to teda je. Točil jsem o něm video a v momentě, kdy jsem to video dotočil, tak jsem TikTok přestal používat, protože ta aplikace je neuvěřitelná. Já jsem ji já jsem zapnul a po dvou hodinách mě vyplivla vyřízenýho, vyčerpanýho. <laughs> viděl jsem prostě asi 600 různých krátkých videí a vůbec jsem vlastně nevěděl, co jsem ani viděl. Uh, tak to jsem řekl, to je na mě, na mě trochu moc, tady tady to asi. Asi není úplně pro mě, ale bylo to zajímavé sledovat, jak se samozřejmě ty formáty a to, co se děje, ubírá. Teď se mění Instagram po vzoru TikToku se svými reels. Takže pro mě nejvíc používané aplikace jsou Twitter, potom to bude Instagram a YouTube. A no, potom, potom asi apka Gmailu a tyhle, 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 tyhle různé aplikace denníků a týdenníků, na který občas chodím. A takže, takže asi takhle. Ale třeba Snapchat a TikTok, tak tam, tam, sice jako mám účet, ale aktivní tam nejsem. Karel Kovář, Kovy je dneska hostem rozhovoru Martina Minhy na rádiu Wave a vlastně mým vůbec prvním hostem v tomto novém roce. Tak jsi člověk, který si dává přece vzetí? Naučil jsem se dávat si reálná předsevzetí. Pokud bych byl ještě pár let zpátky, tak bych si řekl, budu každý den běhat. A teď bych byl v depresi, jsem nešel běhat, protože celý den strašně sněžilo a, úplně to jako nešlo. Takže já jsem si řekl, budu běhat aspoň dvakrát, třikrát týdně. Takže ano, dávám si předsevzetí, ale snažím se, aby byly splnitelný a dávám si předsevzetí i co se tvorby týče, nějakých tematických okruhů, který bych chtěl popsat. Takže i tam nějaký mám. No to jsem se chtěl právě zeptat, si to máš fakt tak, že si po Vánocích sedneš, vezmeš si papír a napíšeš si čtyři, pět témat jako na papír, který opravdu by si chtěl v tomhle roce zpracovat. Protože já si myslím, že tahle doba právě ukázala, že se moc plánovat nedá. Tak... To zas asi ne, no. Já jako by si to naplánuju trochu v hlavě, že si řeknu, tak by, byl bych spokojený, nevím, mě vždycky na konci roku přijde, že to bilancování ke mně přichází nějak tak přirozeně, a chci si nějak tak schrnout ten poslední rok a chci si nějak tak říct, kam bych to chtěl posunout, ale spíš než bych si psal seznam a ten se potom v průběhu roku očkrtával, tak si to nějak stanovím v hlavě, ale naučil jsem se nedělat to závazně, protože prostě podmínky se mění. Já jsem si minulý rok vyvrtnul kotník, takže jsem logicky běhat přestal, takže kdybych to měl jako závazné předsevzetí, jak bych byl asi smutný, že se mi to nedaří. Ale videa si točit mohl. Ale videa jsem točit mohl, takže se učím prostě jednoduše adaptovat. Taky jsem si nemohl naplánovat, že popíšu, popíšu přicházející nemoc COVID do České republiky na začátku minulého roku, Protože to prostě nikdo nevěděl, že uh, uh, budu vymýšlet, co dělat místo mých naplánovaných cest a uh, že budu cestovat po České republice, bych asi taky nenaplánoval. Uh, takže se snažím v tom být nějak zdravě střídmý. No. A zároveň předpokládám, že pořád budeš reagovat na ty aktuální situace. My můžeme říct, že předtáčíme rozhovor krátce po tom, co byl ve Washingtonu napaden kapitol, tak můžeme se těšit na něco takového. Budu, budu asi k inauguraci Joea Bidena trošku schrnovat, co se dělo během Trumpovy administrativy a spíš možná vysvětlovat, kdo to Biden je a jaké má priority a co se bude dít teďka s Amerikou, když, když mají demokraté, mají senát sněmovnu reprezentantů i prezidentské křeslo. A, takže to spíš bude možná schrnutí toho, co vlastně vedlo k tomu, že se po tyjo, 206 letech, 1814, to bylo naposledy, dostali a pronikli lidé do budovy kapitolu. Hmm. Teď dlouho dlouhodobě, jak se dá dělat to, co ty děláš dlouho? Jako přemýšlel jsi nad tím? Jestli to jednou pověsíš na hřebík? Občas se mě na to někdo zeptá, občas nad tím přemýšlím. Byly, byly roky a měsíce, kdy to pro mě bylo představitelnější. Teďka je třeba období, kdy zase mám pocit, že to je cesta vpřed. Um, těžko se nad tím přemýšlí. Dokud mě to bude bavit, dokud mě to bude naplňovat, dokud budu mít pocit, že je kam se posouvat, že už se nevykrádám, budu v tom cítit ten smysl, tak to budu dělat. V momentě, kdy budu mít pocit, že je tady nějaká příležitost, kterou bych mohl vzít, kam se dál posunout, udělat nějaký jako větší životní krok, tak to asi udělám, ale, ale ten moment ještě nepřišel a uvidíme, jestli přijde. A teď čistě z toho, aby jsme možná jako vymítili tady nějakou tu myšlenku toho, že youtuberi mají jako vyděláno na konec života. Tak je to tak, že kdyby si teď přestal točit videa, tak by jsi byl jako zajištěný. Plně upřímně, jako musíš hmm. ty videa pořád točit, aby si měl příjem. Ani náhodou. asi každý je šikovný nějak jinak, takže někdo může dělat více spoluprací, někdo si může dohodnout lépe placené spolupráce. Rozhodně to není tak, že by youtubeři měli nějaký tabulkový příjem. Někdo má svůj merchandise, prodává svoje potisknutá trika mikiny, jiný má zase třeba nějakou svoji knížku nebo nějaký projekt, na kterém pracuje. Těch způsobů výdělku je hodně. Není to jenom reklama. A není to jenom příjem z toho, že se u vašich videí zobrazují reklamy. Um, takže kdybych teďka přestal, tak možná uh, by mě to vydrželo na pár let, uh, ale rozhodně rozhodně ne na další dobu a rozhodně ne do smrti. Uh, v posledních letech jsem se taky uh, trošku ponořil do světa investic, snažím se zjišťovat, jak uh, nějaké, nějaké ty úspory, které jsem nastřádal, uh, dobře investovat, aby mě prostě nepožírala inflace. Uh, učím se sám té finanční gramotnosti trochu víc, abych prostě rozuměl tomu, uh, co, co s těmi penězi dělat nebo jak se právě nedostat do, toho, uh, do té situace kdybych najednou od všechny ty peníze třeba přišel. Um, takže to je, to je všechno práce, to mě přijde, že i peníze jsou svým způsobem práce a člověk i k ním musí přistupovat nějak zodpovědně, uh, ale není to tak, že by, že by, možná v Americe ano, ale s velikostí českého reklamního trhu to skutečně není tak, že by všichni YouTubeři měli vyděláno na desítky let dopředu, to ani náhodou. Rozhovor Martina Minhy na rádiu Wave.